Hello. Hello. To je moje flaška. Já vím. No tak mi vrať. Se potřeba upravit. Pane bože. Ona je mimo. Lidi, ona je mimo. Jseš mimo. Zkus si orovnat vlasy. Jseš mimo, chápeš? Říkám, že jseš mimo. Počkej, ještě chvíli. Jseš mimo. Nechceš mi tu flašku tam vrátit zase? Nechci. Ne, pak ne. Ještě šťávu mám taky. Jasně, dej si na vlasy šťávu, to ti pomůže. Jo, ok, tak já to udělám, jo. Sadíme se? Tak víte, tady jde, bylo. Sadíme se? Ahoj, pane. Sadíme se? Ne, a to pak s tebou stát nebudu. Tak Trochu rychlej. jsou. Pane bože, ona je blbá. Jsi normální? Dobrý. Pane bože, já o ní jdu dál. Čekaj na mě. Jasně, a teď to pije. To svědí. Hej, počkej na mě. Pane bože! Jsi úplně mimo. Salami mimos. Rychle, pojede nám určitě autobus. Dělej, dělej. Peribord! Logika. To Ford. Jsem řekl